Takže čus, teď je tady Richie a máme tady další díl Game of Flip Cupu mezi Štěpou a Jirkou. Jdeme na to! Čus lidi, jak jsem říkal, máme tady dneska Štěpu a Jirku. Čau. Pozdravte kluci. Proč zápasí dneska vlastně Štěpa a Jirka, když měli zápasy s někým jiným? Takže byla tady taková storka, kdy vlastně Jirka nejdřív hrál s Gabíkem. Gabík se několikrát zranil těsně předtím, než měl hrát, takže Jirka měl takovou smůlu na soupeře, tak jsme mu přiřadili nejdřív Tomáše Jiřího. Oni spolu teda hráli jeden skok. Po tom jednom skoku se vlastně Tomáš zranil a jelikož chceme, aby tady ta soutěž probíhala fair a všichni měli soutěžící měli stejnou šanci, tak jsme ten zápas skrečovali a Štěpík se tady odvážně nabídl, že ten zápas zastoupí. Je to teda první Game of Flip Cup bez té velké atmosféry plný fanoušků. Takže je to na vás, pište do komentářů, kdo si myslíte, že by tenhle zápas mohl vyhrát, jestli Štěpík nebo Jirka. No, my jdeme na to, užijte si video, hoďte nějaký like, je to na vás, kluci. Jak jste připravení dneska? Něco tady za pochodu vymyslím a snad to nějak půjde. Štěpík skáče 4 roky a za tu dobu, co jsem ho sledoval, skáče skvěle, je hodně univerzální, umí jak věci na zemi, tak na trampolíně. Takže by to dneska mohlo dopadnout dobře? A to jo. A co je to, jak dlouho ty skáčeš? Asi 2 roky, no. A koukám, že máš nějaký zranění ještě? Únavová zlomenina, ale je to v pohodě. Nebojíš se dnešního zápasu? Ani ne. Půjdeš moc s tím skákat? Jo, půjde to, řekl bych, že to bude zábava. Liboli. Tak jo, tak jdeme na to. Raz, dva, tři. Takže Jirka, let's go! Co to bude, Jirko, na první? Bude to ošikmu trampolínu, layout backflip do kodyho. Jakože půjdeš taky na břicho, se? Jo. Jak se na to cítíš, Štěpo? Jako o tohle jsem to nikdy nedělala, ale snad to půjde. Let's go. Obrojil se sakry. Karta error. Je to tam první zadání bez písmene a je na řadě Štěpík. Tak jo, teď se přesunám na airtrack a zadám tam roundback 720. Na zadání docela rozcučko, ještě že nehraju já, ty vole. Tak jelikož Jirka má něco s rukou, tak já to musím mít landed, roundback 720, ale mu to uznám, když to dá třeba na 4. To je docela, jak se tomu říká. Čestný. To je chrabrý. To je chrabrý, chlapský. Děkuji. To je chlapský, přesně tak. Přijde mi tam, že tam je rezerva i na to ještě jeden. Na triple. Hezký Štěpo. Štěpík zadal a jak na to odpovíš, Jirko? Jakože se zemí nejsem nějaký moc kámoš, ale zkusím to přiš... No, ještě. Dobře. A jak zkusím to první přišede a pak se buď na to vykašu. A co s tou rukou? Mám to nějak přežije dneska. Abych to nějak neviděl asi na to, jsem na ale aspoň ten pokus, takže písmeno? Jo, nechávám si dát první písmeno. Hezky, lepší než se zranit. Jirka má první písmeno F, hra se nám začíná rozhrávat hned v prvním kole. Jdeme na to, druhý kolo, máš zase šanci těch něco zadat. Teď už podle mě ho šetřit nebude. Asi taky bych chtěl písmeno. Tak já zadám asi úplně stejnou věc, jak jsem zadal Tomovi, což mám vyskákaný a vím, že se mi to povede nejspíš. A je to prasárna. Je to gainer do double kaboomu. Nevím proč, já jsem si ve vzduchu řekl, že chci 3 a úplně na poslední chvíli jsem si řekl vlastně, že chci 2, ale už jsem tam chtěl dávat 3. Už jako takhle vím, že nemám nějak moc šance, ale aspoň ten gainer do toho kaboomu, nebo když tak možná ty dva zkusím. A
Štěpík se o to pokusil v prvním pokuse, ale jak vidíte, vejškový rozdíl, no i když padáte z takovýhle vejšky na tu trampolínu, tak to není určitě nic příjemného, že jo? A jakož double cabum ani jako moc neumím a ještě z generace takový vejšky, tak to radši dělat nebudu. Tak se rozhodl, tak se nechám dát písmeno. Tak se rozhodl, že mu to písmeno nestojí za jeho život. Takže máte oba dva F-ko a zadáváš ty. Tak já bych se přesunul tady na, k těm trampolínám na zem a zadám něco v trackingu. A když jsem se bavil s Jirkou, když jsme jeli sem v autě, tak Jirka furt říkal o tom, že jako si myslel, že Štěpík je hlavně na ty trampolíny a tak. A když se teď podíváte, tak Štěpík hlavně zadává na zemi. Takže... Jsem nečekal. Tak se to Jirka nečekal. Nečekal jsem. Já to teda trochu nečekal. Tak já půjdu touchdown race do korka a ten kork musí být pro koplej. Dobrý, jo? No. Yes. Je tam zadáno, jak to vypadá s Jirkou, dělal jsi někdy tak, dobře? Minule jsme se o to s Mikym pokoušeli, na jump line Mikymu se to povedlo, já jsem sebou párkrát pesknul vozem, takže bych to asi nějak neviděl. A hrozně rád bych to zkusil, ale... To bude easy, touchdown race. Třetí trikér. Akorát do toho korka to tam moc nejde už. Já bych to pak tát zkusil, ale já vůbec znám pár, tak. Co ještě pobudeš zase chlap a poradíš Širkovi nebo divákům, jak se to dá naučit? Protože on rejzu je dobrý u mě flika a pak je důležitý vlastně jít v téhle poloze a udělat a dát pravou nohu co nejvíc vlastně k tělu. Ruce švihat přes hlavu a tu ruku, kterou máte první, takhle se pak dotýká země a pak pravá noha švihá a vyhazuje vás do toho triku, co chcete dělat. A jdu nahoru vůbec. A to byl nejlepší pokus, co Jirka zvládnu. Takže co? Takže... Je to jednoduchý. Je to jednoduchý. Máš písmeno? Jo, mám písmeno. Tohle je prostě trik, který Jirka nezvládá a není sám. Už jo, tak jak bych ho chtěl. Jdu třeba trénovat, to nejde. Každopádně to znamená, že Jirka má druhý písmeno, F, L a zadáváš. Něco lehčího, zkusíme Cody Late Fool. Cody Late. Zadáno. Tak já si myslím, že u tohohle trochu šance mám, ale jde o to, jestli mi to jakoby Jirka uzná to dostatečný jako zabalení. Že nevím, jestli to vrutnu vlastně. Ale že si to uzná, nevím, že my jsme tady rozhučí, my to nemáme moc. To bylo. Štěpán bez písmena a je to F pro Štěpu, FL pro Jirku a zadává zase Štěpu. Jelikož mi Jirka zadělal docela lehkou věc, tak já půjdu taky lehkou věc a půjdu tam na palm flip obyčejný. Štěpík hraje na taktiku, zlom si ruku o stěnu, Jirko, takže jde palm flip. Vypadá to sice jednoduše, no, ale víme, kam ten vítr má, ne, no? Zadáno, to co Jirko, palm flip zvládáš, ne? Asi jo, ne takhle hezky, ale zvládnu snad, uvidíme. Krásta. Takže bez písmene jsme zase a řada se přesouvá zase na Jirku. Jirka vymyslel podle mě trik, kterým se zadá vlastně písmeno, ale už se rozhodl, už to nejde změnit. A jde tamhle dozadu na basketbalový košek, který jsme ještě v tomhle přádným Game of Flip Cupu neukázali. A Jirka jde ball flip o ten rám basketbalovýho koše. Tak uvidíme, no. Snad si nedám písmeno. Takže chci být optimista, ale dáš si písmeno. To jsem tady ještě neviděl. Co ještě, po jaký máš feeling z toho? Myslím, že tohle mám určitě prohraný, protože to je jako dvakrát tak vysoký jak já. Třikrát. Jako zkusím to, ale tohle jsi tam vlastně nedotknu, takže můžem. Máš dva pokusy. Jako ze zoufalosti to zkusím po druhý, jo? Takže tohle jsem
zvedal, takže mám druhý písmeno Elko. Teďka za tohle, co mi zadal, ho moc šetřit nebudu, takže půjdu tamhle nahoře cast flip a nemusí být ustátej. Ale jako na 4 musí být. Yes. Můžu jít na to. Parkourový výlez. Takový vtipný, já jsem mu zadal něco, na co je on malej, tyče. To je pěkná blbost tohleto. Mám písmenko. Důvod. Já se tam nezapřel, asi bych to stejně nešel, i kdyby ta ruka byla v pohodě, abych se ho tady vymlouval, protože to je fakt nepříjemné. Ale momentálně se to fakt nemůžu zapřít. Takže F, L, I, což znamená jedno písmeno. Tak zkusíme něco riskantnějšího, pojďme do záru. Přeskočíme front flipem 180 velkou bednu do layoutu. Teď bych neřekl, asi ještě layout a pak double back flip. Nikdy jsem to tady nedělal, takže zase uvidíme. Tam mi to vyšlo, třeba to vyjde znova. Riskaní, na poslední písmeno, co dělá ten kluk, proč? Půjte nový trička, freemushop.cz Project Freemush. To není Project Freemush, je to Project Freemush. Jo. Když se podíváte na náš kanál, tak tam máte video o tom. Jsem mrkej. Mrkej. Risky zisk, dámy a pánové, na řadě Štěpík Machovec. No tak jo, i když si osobně myslím, že ten front 108 nepřesto nedám, tak jako to určitě zkusím. Risky, ale byl tam ten dotek těch rukou, snad to nemůžeme. Ale bylo to hustý, bylo to hustý jako, to si to bylo. Stejně dá, i když víš, že už to nedá. Hezky ještě po krásný pokud, pokud se nepletu flojí. Jo. To je dorovná. No ale řekl bych, že budu pohřbený za chvilku teďka. Dohrává Štěpík. Aha, dobře. Víte, co to znamená? Štěpík vlastně dohrává tohle kolo. Pokud ti dá teď písmeno, tak jsi prohrál. Definity. Jo, tak jo, takže Štěpo, je to na tobě. Já půjdu z té žlutý kostky u jámy, double cork a radši to nepůjdu landit. Může se dopadnout zase na 4 jak u toho kásta. Prej, korka umíš? Jo, jo. Na trampolíně? Na zemi. Tak jdem double. Vlastně mi nedošlo, že tohle je vlastně tím, že Štěpík je druhej, tak pokud zadá písmeno i sám sobě, tak vypadává. Pokud to zadá, je čas na Jirkovi. Každopádně Štěpík dal pravidlo, že to musí být aspoň na 4. Jeden pokus. Atmosféra v téhle hale by se dala krájet. Jdeme na to. Aspoň na 4 a je tam na nožky. Pěkně, Štěpo. Jako, šance tam je. Hele, jako, můžeš to udělat. Narovnej se, hodit co nejvíc do vešky prostě a podrž to. Možná to budeš. Je pravda, že to stačí na 4. Já jsem se ztratil, už jsem skoro to měl, ale tak. Minuta tichá za Jirky. Jako bylo to na 3. Ta čtvrtá noha tam nepřišla prostě. Zkusím, že to jednou nebo už. Asi je to finito. Dobře, já mu dám ještě jeden pokus, ať to zkusí, protože teď to vypadalo, že na to jako docela má. Tak já chci vidět od něj, jestli to teďka udělá, anebo ne. Takže tady vidíme další čestnost a bužnost Štěpíka. Tohle je výhrada, kterou můžou udělat jenom hráči. Nemůžu to ani změnit já. Povoluju. Můžeš mít třetí pokus, ale pokud ten dopad bude takhle, tak se to nepočítá. Musí tam být fakt najednou v obě ruce a nohy. Fočka. To se uznalo. Myslím, že jo. Dobře. Takže prodlužujem. Štěpík teď konc. Dal Jirkovi třetí pokus, ale pokračujem. Tady se to zvrtává, takže na řadě Jirka.
Ale není to o tom jenom tady přijít, vyhrát první místo, je to o tom se tady podpořit. Každý, aby si zaskákal něco nového, co neumí, něco se naučil, odvázal svůj strach a ukázal, co v něm pořádně je. Štěpík už rozhodně teď si musí získat srdce všech fanoušků za to, jak čestný a hodný je. Potlesk pro Štěpíka! Respekt! Respekt plus. CJ. Let's go. CJ GTA. Jde na to. Jde to. Lidi. Tady je skoro 100 tisíc. 100. Skoro. 100. Skoro. A my bychom byli rádi za 100. A potřebujeme vaši pomoc. Jde to tam. Protože Instagram free move. Hoď tam ten follow. A budeš nejlepší. Pokud ho tam nedáš, tak budeš mít týden průjem a to nechceš. Já zkusím zadat něco na zemi, uvidíme, podle mě to Štěpík dá líp jaká, ale bude to wallflip. A bude to wallflip o takovou tu tyčku, jenom jak tam je. Nikdy jsem to nedělal, ale myslím si, že to bude v pohodě. Tak máme tady další zadání od mistra Štyrky a bude to wallflip o tyč. Je to lehký trik, ale sketch. Je to sketchy. Podle mě to Štěpík dá líp jaká, protože má dobrý wallflip. Ale dotkces. Jako dotkces, matko. Tady jste viděli, jak je to sketchy, tohle se přesně může stát. A Štěpík má ještě výhru, protože má menší nožičku, jestli to může být položit, ale řada na Štěpíkovi. Co to bude tentokrát? Nevím ještě. No, nevím ještě, tak počkáme. To je dost. Tak jak už nevím moc už co zadat, tak půjdu tamhle normálně na to, na podlaze kartful. No, jsem dal tomu ponožky, protože si myslím, že by to možná klouzalo ještě víc a půjdu bez ponožek. Let's go, zadáno. Vypadá to hrozně jednoduše, ale vůbec jednoduchý to není. Já to mám všechno na druhou stranu, to Štěpík říkal, že má taky všechno na druhou stranu, ale on si umí fungovat, já ještě ne, tak uvidíme. Půjdu první tady. První pokus tady na tvrdý? A to je moje umění na zemi. Ono tam jako moc není, ono je takový skrytý. Tak jo lidi, tohle je závěr dnešní Game of Flip. Já děkuju klukům, že se účastnili. Bylo to naprosto parádní. A tady vidíte, že samotná ta Game of Flip není jenom o těch trampolinách, protože hodně lidí, kteří se do toho chtělo přihlásit, se bálo začít, protože si mysleli, že by prohráli všechno jenom kvůli těm trampolinám. Ale jak jste viděli, Štěpán tady dneska použil svoje umění na zemi a dokázal porazit Jirku, který je na trampolinách trošku silnější. Každopádně, Jirko, tady máš od nás aspoň matcha shaker, plný čaj a tady nějaký dva vstupy do Hoparény můžeš využít kdekoliv tady v Praze nebo i v Liberci. Děkuju za účast, bylo to super a kluci parádní. Štěpík teda postupuje do dalšího kola, takže s ním se ještě uvidíme v dalším zápase. Tak já na tebe, Krišto. Děkuji, že jste koukali, pokud se vám tyhle videa líbí, rozhodně sdílejte, posílejte kamarádům. Uvidíme se u dalšího Game of Flip Cupu. Kluci, chcete ještě něco říct po tom zápase, jak jste si to užili? Bylo to fajn, byla to zábava. Už Štěpík u toho double korka byl hodný, že tam už bych vlastně vypadnul, takže si to zaslouží. Já jsem rád, že jsem takhle Jirku třeba poznal, protože jsem ho nikdy neviděl a jsem rád, že jsem se s ním zaskákal. A myslím si, že to bylo docela vyrovnaný a docela jsem si to užil. Yes, super, těšíš se na další zápas? No, přímě proti Krišofovi ani moc ne, ale jako jo. To zvládneš. Let's go, dalšího videa. Mějte se, končím s váma tým Primu, ten nejsilnější tým na českém internetu.